Regionální organizátor Pražské integrované dopravy ROPID zaslal vedení městské části Praha 7 návrhy změn linkového vedení městské hromadné dopravy. Ty by měly vejít v platnost dne 6. dubna po otevření trasy metra A do stanice nemocnice Motol. Řada z plánovaných změn se dotkne také tramvajových linek, které vedou přes území Prahy 7. Některé linky mají být nahrazeny, jiné přesměrovány či zrušeny úplně. Proto svolalo vedení místní radnice setkání s občany, kterého se zúčastnili také zástupci ROPIDu, aby se přítomná veřejnost s plánovanými změnami seznámila. Na setkání konaném 28. ledna 2015 zazněly připomínky k chystaným úpravám na adresu přítomného ředitele ROPIDu Pavla Procházky jak ze strany vedení radnice, tak z úst přítomných občanů. Nejhlasitěji zazněla kritika na chystanou změnu trasy linky 12, která má být odkloněna od Štrosmajerova náměstí z horní části Holešovic na nábřeží. Pověřený řízením ROPID Pavel Procházka svoje rozhodnutí vrátit tramvaj číslo 12 na nábřeží zdůvodnil následovně. Linka 12 je navržena zpět pod Letnou především proto, že z výsledku přepravních průzkumů vyšlo velmi vysoký pokles tranzitujících cestujících přes zastávku Malostranská poté, co začala linka 12 jezdit přes Letnou. To znamená, že jsme ztratili velké množství cestujících, kteří cestovali rychlou stopou mezi Dolními Holešovicemi a Malou Stranou. A snažíme se tyto cestující přitáhnout zpět a nabídnout jim opět zpátky ono rychlé spojení, které před 2 lety ztratili. Zástupce starosty pro dopravu městské části Praha 7 Ondřej Mirovský slíbil, že bude o realizaci potřeb občanů s představiteli ROPIDu ještě jednat. Ta odpověď mě úplně neuspokojila, že já jsem pochopil, že je tu silný tlak a vlastně objektivní k tomu, aby ta linka číslo 12 zůstala v té stávající stopě, tedy přes Letnou. I z mého subjektivního dojmu mi připadá, že ta linka je velmi využívaná a nemyslím si, že je dobré ji vracet na to nábřeží výměnou pouze za tu úsporu 2-3 minut. Pro mě je důležité, že ta linka číslo 12 skutečně sbírala celou Letnou a občané měli přímé spojení na Smíchov a Anděl. A předpokládám, že Rada městské části vyhoví té petici, která aktuálně se sbírá a budeme požadovat, aby ta linka číslo 12 zůstala v té aktuální stopě. Rovněž bylo požadováno zavedení přímého spoje k nemocnici na Bulovce, která je spádovou nemocnicí Prahy 7. Spojení Prahy 7 a Bulovky je podnět, který byl také jeden z těch nejčastějších. Zařadil bych ho do té top 3 nejzásadnějších podnětů a pochopil jsem z ROPIDu, že tam není ta dopravní vytíženost. Nicméně my o to budeme žádat, protože Palmovka má velmi obtížný přestup, není tam ani přestup Hrana-Hrana, to znamená, že pro seniory je velmi obtížné na Palmovce přestupovat na to spojení na Bulovku. Na druhou stranu se to nabízí řešení, že bychom případně jednali o prodloužení linky 156, tedy té autobusové, přímo na Bulovku, což by mohlo být ideálním kompromisním řešením. Nicméně předpokládám, že za Prahu 7 budeme teď usilovat o to, aby bylo přímé tramvajové propojení Dolních Holešovic a Bulovky.